Tak pan Kraus mi je sympatický a já si ho velmi vážím a kvůli tomu hlavně. Absolutně netuším a hádám to nebude nič drastické. Asi ano, s kým sa mu robil najlepší rozhovor a naopak, s kým, či má nějakého hosta, s kterým byl ten rozhovor nepříjemný. Těším a je tam trošku nervozita jako před zápasem.